Ahoj a vítejte zpátky u hry Wild Age. Máme tady poslední díl, kdy si zkusíme teda dodělat tu misi. Já jsem řekl, že se ozvu skoro v půlce, což se mi povedlo. Hodně jsem si sil, jak můžete vidět, mám 38 peněz, takže jsem se snažil udržet ty Blood Moony nebo ty nájezdy co bez největších nákladů, že jsem skoro nic nestavil, aby jsme si všechno ukázali dneska a mohli nakupovat dneska. Hodně jsem vytěžil, tady už jsem vytěžil skoro ten prostor, stejně tak nahoře, takže můžeme klidně expandovat. Ale najmul jsem 6 pracovníků, s tím, že si chci udělat určitě možná sekirníky navíc, ne sekirníky ne, ale uděláme si lučišníky. 100% si uděláme lučišníky v dnešním díle, uděláme si takových 1, 2, 3, 4 a klidně i 5. Tak, to mi myslím mohlo bohatě stačit, aby jsme to zase nedramatizovali. Teď vyšleme obchodníka, už nemůžeme, je pozdě. Za 18 si můžeme vylepšit tohle, vůbec nevím teda, to je úplně pro mě novinka, to vůbec netuším. Ještě by nám měli dát farmáři spoustu peněz, 3 jsou, takže 9 mincí minimálně. Ne? Jak ne? Tak, ale tady už nám teda napadly asi jo, takže oni budou ze zora. Chtěl jsem vylepšit věže, to uděláme taky zcela 100%. Já doufám, že mi těch 20 lučišníků teď bude stačit. Tamhle jsem to taky vykácel celkem krásně, takže já si myslím, že dneska by těch 150 mohlo padnout úplně v klidu. Podíváme se, co udělají tady s tou zdí, tady ten nájezd. Myslím, že by to mohlo být v klidu. Nemáme vylepšený věže, což mě trošku štve, ale... ty kameny jsou úplně super. Jedna farma a je to naprosto v klidu. Naprosto v klidu. Ty mi nedáš žádný peníz. Nedáš, OK. To znamená 75, takže tady to je v klidu. Takže já udělám. Vylepšíme ty věže. Vylepšíme si tady ten dům, nebo co to je. To mě zajímá, co nám to dá a nedá. Na městské centrum. Můžeme ukládat mince. Budou postaveny zdarma na úroveň 3. Útok lučišníků se zlepší z 2 na 3. No tak to nemá chybu. Takže teď jsme si postavili krásný městský centrum, kde to potom ještě vylepšit eventuálně, a ještě to jde potom, ty brďo na 22. Takže on tady ten progres opravdu v této hře je, jo, což se mi líbí, že to není jako jen tak ta strategie prostě a ty možnosti, tady já vylepším tu věž s dovolením. A ty mince mizí, mince mizí, nicméně tohle se mi líbí, tohle takhle necháme a obchodníka pošleme, OK. Městské centrum se mi hodně líbí, to je opravdu pěkný. Tak, co tady? Tady to je teda, oh, tady jsme postavili, co to je? 10. Co to dělá? To mě docela zajímalo. Bankéř, nový vklad do banky. Bankéř je jediné, které ukládá mince do banky v centru města, které musí říct vládce. Bude také produkovat několik jako úkol za uložení v bance. Aha. Aktuální denní úroky, takže tady můžeme dokonce, no tak tohle to nemá chybu, to nemá chybu. Takže je tady i takový bankéř, který nám vlastně slouží, tak to je super, to je palec nahoru za tohle. To znamená, já když tam teď uložím, počkej, když tam teď uložíme 10 mincí. Za každý nový den dostaneme 2 mince. Možné vybrání mincí, jasný. V pohodě, tyjo, tak to je super, takže banka je super, já bych teda vylepšil, já na to teda ještě nemám 6, no mám ne, 5, ještě jich potřeboval jednu, no nechám to, tak já najmu ještě nějaký procenty, zkusím ještě vykácet tady ty věci, ať tady máme louku, protože na louce jsou králíci a králíci znamenají penízky pro naše království a to chceme, chci se teda nakrmit, jestli mě to nechá. Jo, on je docela nakrmený, takže nepotřebuju. Tak, tady jednoho pesanta. Tady druhýho pesanta. Třetí, tak. Teď bych potřeboval ještě od vás nějaký penízky, hoši. Hele, tady je jeden penízek. Já jsem se vůbec nebyl podívat tady, ono je možné, že tu najdu i truhlu, jak říkám, je to třetí ostrov. Já jsem to až nikdy takhle netento neskoušel a je možné, že klidně čím víc ostrovů, tím víc truhel. Možná i delší prostor, jo, jako ta hra je sice malá, ale možností je tu opravdu dost a čím víc to hraju, tím víc ta hra opravdu baví.
Protože zjišťujete, teď třeba ten bankéř konkrétně mě překvapil hodně a ten se mi fakt líbí. Nakrm se. Máme 5 nepracujících, což je dobré, to je dobré. OK, truhla tu není. Ale já radši mizím, než se vynoří a bude zle. Takže rozšířený jsme, můžeme expandovat. Já si myslím, že dvě hradby nám na tenhle ten quest by měly stačit úplně bohatě. Truhla tu není, nebo aspoň jsem jí za večer, za temných večerů nepodařilo najít. 5 dělňasů máme a aktuálně 0 mincí, což není úplně dobré, ale teď bychom si měli vyzvednout od farmářů 9 mincí, něco od těch dřevorubců potažmo a takže nějakých 10-11 mincí bychom se zase měli úplně v pohodě dostat. Vzhledem k tomu, že tady není ani jeden učišník, tak půjdu asi ze zhora počítám, což je taky dobré vědět. Nikdo nic? Výborně, výborně. Vylepšenou střechou by je 14 je absolutně nový problém, super, jak jsem řekl, tak jsem udělal 9 mincí, 9 mincí to zní jako dobrý plán, ještě by nám něco měl dát teda obchodník, já teda udělám, co bychom tak mohli udělat teď jako vylepšení, bankéři super, bankéři necháme být, to je zase dalších 10 mincí, že bychom mu dali, tady taky něco máme, a co potřebuji na vylepšení tohohle z toho, městské centrum úroveň 5, jasný, dobrý, rozumím, tak počkej, tak vylepšíme věž. OK, to bychom měli další klidný bladmůnek. Takže super, už nám zbývá jenom 44 nepřátel do zničení. Což je úplně minimum a pohodička. Jo, oni to šli tentokrát z obou stran, aha. Jasný, tak proto ještě, tak to jo, ale i tak úplně přesvědčivě a krásně. V bance jsem si ještě teď uložil, jen tak mimochodem úctyhodných 28 mincí už tam mám, takže mám 3,45 denní úrok, což je úplně super, takže si vybereme příště na vylepšení té budovy. Tady nám ještě něco dá určitě obchodník, ano, rozhodně bereme, pošleme ho dál, já teda vylepším, teda teď nás čeká ještě to vylepšení, pokácíme nějaký stromy tady takhle hore, ať tu máme trošku nějaký prostor zase. No tady je krásná louka už, takže tady se staví jedna radost. Takže 140 nepřátel si myslím, že by nám nemělo vůbec nic zabránit v tom, takže tady ten quest zvládnu celkem na poprvý, zatím teda musím zaklepat, doufám. Ale zatím nám nic nebrání v tom, aby jsme tohle krásně zvládli na poprvý, takže se mi daří, ale zvolil jsem dobrou strategii a ty stavby, teda hradby se mi podařilo brzo dát dokupy, což bylo celkem důležitý. Tak, vylepšíme městský centrum. Vylepšíme městský centrum, máme 5 pesantů ještě, to znamená, že určitě bychom mohli udělat nějaký lučišníky, ale mě zajímá to městský centrum.
Ne, oni mě nenechají tam prostě dojít. Mě furt budou dát nějakou, a já to už nechci. Jdu dolů. Já vyberu v bance, vybereme si v bance. Musíme k truhličce, která nám krásně vyplázne. 27 mincí, což je úplně bezvadný, 30 mincí. Tak, jdem na to. Vylepšíme městský centrum na max. Nebo doufám, že na max, já nevím, to je úroveň 4. Takže je to teď, takže 5 by mělo být, ne, 5 je max, jo. Oulala. Oulala. Tak, tady máme ještě 10, tady máme ještě, tady máme. Super, super. Tak, já se ještě kouknu, co jestli můžeme vylepšit nějakým způsobem tu věž nebo ty hradby. Za 9. Au. A on je červený Blood Moon, on je červený Blood Moon. Za 9. No já si ještě vyberu, zkusím to ještě rychle dole udělat, jestli se nám to podaří. Oni půjdou asi teda předpokládám ze zhora. Jak jsme se teď mohli názorně přesvědčit. Tak já ještě tady zkusím vybrat v bance s dovolením. Tam by mělo být peněz dost, takže no problém. Zkusím to, a už to nejde, tak zkusíme vylepšit věž. Tato peněz mizí, v poslední dva, no. No ale máme vylepšený i ty městský hradby. Takže si myslím, že by absolutně neměl být problém, a doufám. Kde jdou, schválně, kde jdou. Tak se nám z toho vylepší za 9, doufám, že to bude střílna, že odsaď budou. No je jich dost, co si budeme povídat, je jich dost. 114, no tak stav, ne? Ojajaj, to jde dolů. No už tu jsou dva. A jde to dolů. Jde to dolů, pomoc! Držte se. Já, hodně mi jich to vzalo. Ale v pohodě jsme se ubránili, naše osada se obrovsky rozrostla, ale obrovsky. Takže to je masakr, tak já potřebuju spoustu lučišníků, minimálně těch 5 zase si udělat. Podívat se nahoru, jak vypadá upgrade té brány, když ji dáme úplně na max, nebo taky nemůžu vlastně říct, že je na max. Tak, tady ještě můžu teda za 31 vylepšit, to je taky masakr. Tady teda tomu musím dát povel. Tak, 21 lučišníků to jde. Tak, tady mě to zajímá. Lala, oni jsou takhle s tímhle, s tím. Ty brďo, to jsou hradby jak blázen. Pikn. Farmářka určitě, počkej, akorát nevidím teď teda tady. Pecka, tady mám krásně Dobrý, tady ten quest, tady tu misi jsem rozjel, ostrov 3 se mi povedl úplně, mám z toho radost, to se mi povedlo hodně, na poprvý, protože s prvním ostrovem jsem měl problém, s druhým celkem taky, tam jsem to taky dával až na podruhý, na potřetí, ale teď, když už tak nějak člověk ví přibližně co a jak, tak je to úplně o ničem jiným. Tak, já se tady stáhnu s dovolením, když ty mince jsou fajn, tak já doufám, že mi je přinesou. 10 mincí je totiž dobrý, já mám ještě totiž 7 použitelných lidí, což je absolutně dost. Ale vylepším si zeď dole. Určitě si chci vylepšit zeď dole. To je totiž palčivé místo, zbýváme posledních 25, aby jsme splnili quest, což je malinko. A nemáme už tolik lukostřelců, takže bych to viděl, že bych se tady krásně dole upevnil. Vole, to dokonce rozbitý! Shit, já to úplně zapomněl, to ještě jsem nekoupil ty lukostřelce. Šup, kde je ten? Jak se jmenuje ten, co to tady vyrábí? Mám dva. Mince, nic. Jo, je důležité vyčistit ty louky od těch stromů, aby tady člověk měl, aby se tady rodili ty zvířata, aby lučišníci mohli lovit. To je taky dobré. A tady vůbec nevím, co tady se dělá. Tábor obchodníka.
Tábor obchodníka, jasný, současně ze schoporu se zvýší z 5 na 7, tady můžu, to je taky dobrý, to je taky dobrý, sem vlastně chodí ten obchodník, no, to by, jako, možností je tu spoustu, jak vidíte, takže mu to není jako jenom tak ubránit a něco stavět a čekat na den, ne, tady se dá ta strategie rozvíjet do více rozpůsoby, především, že bych dal něco bankéřovi, ale ne, půjdeme dolů, tak doufám, že to stihne, no měl by, jako tady by nemělo být. A já s dovolením ještě si je vylepším, jestli mě to pustí. A já nemám 9 mincí. No nemám prostě, no. A měl bych mít, ale ztratil jsem, přišel jsem, škoda, jednu minci, no už mě to nenechá. No nevadí, napojíme koníka. Já si myslím, že těch 150 nepřátel bychom... Nevím, co by mě mělo zastavit, abych to nesplnil. Ale ty, ještě by nám měli dát... Ty, ano, správně, zemědělci, z osady. Je dobře, že se nám opevnili i ty vnitřní věže. Takže se teď bylo, že můžeme starat jenom o tyhle. Tyhle ještě můžu, pecka. Tak, to dáme na trojčičku. Čili v podstatě na max. No a budeme čekat. Takhle to vypadá opravdu, připomíná mi to i Settlersy, v podstatě by se dalo říct, že Settlersy by se k tomu dali jak hezky přirovné. Ne, je to hezký, dávám palec hore téhle té hře a myslím si, že jako na, dá se tu zabavit spousty hodin, moc je to hezký takhle. Moc se mi to líbí, jdem se kouknout na naší farmičku. Farmička úplně v pohodě, podíváme se, co dělají lučišníci, jestli nám něco vylučišníkujou. 18. den, no se tak nějak dalo čekat, že to bude plus minus. Já bych teda rád ještě najmul, co bychom ještě měli najmout. No vylepšit centrum na 30, to už se nám teď nepovede, nebo to už respektive nestihneme. A tu najmeme ještě někoho, dělám 7, ne, já musím dělat lučišníky. Počkej, ty mi nedáš nic, nedáš, dostaneš, dobrý, tady ten taky nic, okej. Okay. Už se vracím. 4, ne, lučišníky, potřebujeme spoustu lučišníků. 1, 2. Řekněme nějaký 3, 4 určitě. To by mohlo úplně, au. Mohli bychom dát zase něco do banky, když teď už nebude třeba hlídat ten úrok. Ale mohli bychom, co bychom mohli, tady to vylepšovat nebudu a tady to vylepšovat taky nelze a tady už je to vylepšený asi na max. Wow, tak to byl dobrý lov, to byl dobrý lov, takže tady bych to ještě teoreticky i vylepšil, ale nebudu, nechám to. Počkáme teda, až přijde ten slavný Blood Moon, kdy těch 150 nepřátel teda porazíme. Mince. Wow, 1. Nice, díky. Takže pěkný městečko jsme si postavili v této epizodce, pěkně jsme to dotáhli, počkej, dobroš. To si vylepšíme i to centrum ve finále. Kolik to chce? 30. Já chci ještě... výborně. Kdo mi dá 2 mince ještě? 2 mince. Ještě jednu bych potřeboval. Počkej, já můžu vlastně si vybrat z banky, ne? He, 34 mincí.
Tak vylepším ještě centrum, já slyším, že se teda bojuje, ale myslím si, že se nemám čeho bát. Ty neví ještě. Já si myslím, že to bude poslední bladnu, tak se jim tam asi, no nevím, uvidíme. Ale městský centrum je na maximum, nebo dá se ještě vylepšit, ne, městský centrum je na max. Můžeme se maximálně rozšiřovat. Tohle je opravený. 149, ještě bychom potřebovali porazit jednoho enemáka. Ale tak to si myslím, že to už bude hračka. To už si myslím, že bude pro nás hračka. Já teda ještě udělám dva střelce. Super. A nám to bude stačit. Tak já kouknu tady ke zdi a máme poslední náběh nepřátel. Čili tady to jsme, tenhle ten ostrov jsme zvládli. Teď už to můžu říct. Ono i kdyby teoreticky nás dobili, tak asi by dřív se to stoplo kvůli vítězství. Kolik jich přiběhnou, tak jo, to je pěkná armádička, že? Tak. Super, takže to bychom měli, takže já vám určitě chci poděkovat za podporu v této epizodě, v této sérii. Jsem moc rád, že jste dali palce, že jste se na to dívali. Já určitě vám chci říct, že byste tu hru, jestli máte zájem, našli na Steamu, teda bude aktuálně 7. března 2019 dostupná. Já si myslím, že určitě ta hra nabízí možnosti, které určitě se dají hrát. Za mě palec hore, určitě na takovou jakoby minihru a jak říkám, takový to, když člověk nemá čas rozjíždět velké věci, 100% v pohodě. Ještě když se tady podíváme na mátku, je třeba ostrov číslo 4, teď budeme stavět nějakou loď. Kdybyste teda nějak chtěli ještě pohledy z téhle hry, určitě to dejte vědět, není problém, ale tímhle bych to takhle uzavřel. Takový náhled určitě na tu hru už jsem, si myslím, že se mi povedlo vám tak nějak nastínit. A to je asi tak všechno, co bych tomu chtěl. Určitě chci poděkovat teda za klíč k téhle hře. A to je asi všechno z mé strany. Tak jo, nebudu to protahovat. Díky za váš čas, užívejte, mějte se krásně a já se zase budu těšit u dalšího videa. Do té doby, ahoj.